Krásný den, ženy. Já vás tady dneska vítám. Dneska to máme trošku jiný. Máme to na dálku, protože vlastně Eliška je na Bali. Říkám to správně. Tak a tímto tě tady aj Eliško vítám. A jenom bych krátce představila. Eliška je vlastně holistická mentorka, nebo soul mentor, bych řekla, ženám. A aktivátorka vlastně vůbec těch žen, svobody aktivátorka, jo, napojení vůbec na to, na sebe, na tu ženu, na tu esenci té ženy a řekla bych i na to lůno. A Eliško, já moc děkuju, že jsi řekla ano a že nám tady dneska něco krásného odkryješ. Děkuju. Já jsem tak vděčná za to, že jsi mě pozvala tady do prostoru a moc ráda tě vidím a zdravím taky všechny ženy, které se koukají. A věřím, že to bude veliká inspirace pro nás, pro všechny, tady ten náš rozhovor, cokoliv se tady vytvoří společně. Tak se moc těším, kam nás to dneska vezme, do jakého proudu. Děkuju. No a když jsme to takhle pěkně začali s tou aktivací, a vůbec napojení na to ženské luno. Tak mi přišlo totiž zásadní v tom životě nebo na té svojí cestě, že jakmile nejsme my ženy napojené na sebe, tak se nám pak opravdu těžce napojuje na to miminko. A právě proto bych se dneska chtěla věnovat vůbec, jak se dostat do toho těla, jak se dostat na to luno a povědět si více o tom. A já bych se vůbec na začátek, Eli, zeptala, aby jsme si mohli představit nějaký, jakoby, co to znamená být aktivovaná, neaktivovaná. Jo, hodně to tady lítají ty slova, kdo je napojená, kdo není napojená. Jo, co to vlastně jakoby je, jestli se můžu takhle zeptat úplně. To je, já bych to úplně popsala, když se podívám na tebe. Jo, tak záříš, tak prostě, tak v sobě tu energii máš a je to propojení se svou vnitřní esencí a se svou pravdou a odvaha se podívat dovnitř na to, že nejsme jen loutka, ale že jsme tvořitelky svého života. A to je právě propojený s lunem, s dělohou, protože to je místo, ze kterého my ženy tvoříme. Tvoříme život, tvoříme projekty, tvoříme všecko, na co si vzpomeneme. A když jsme napojené, což znamená, když tady to máme zvědoměné a vtělené plně, tak potom si ten život z toho místa a z té energie, která skrz nás proudí plně, tak tvoříme bez toho, aby jsme museli něčeho dosahovat nebo jako nutně si to vynaložit jako nějakou sílu nebo tlačení, tlak. Je to z toho opačného místa, z toho hlubokého poslouchání dovnitř a propojení s přírodou a s divokostí. A to je taková ta jako jiskra toho, hele, co ta žena jako má vedle mě, jak to, že je taková zářivá nebo přitažlivá. A to je ten jeden nádech té svobody toho, já jsem příroda a já žiju v rytmu přírody, já se pohybuju tak, jak příroda, jsem uvolněná, protože napojená taky nebo aktivovaná znamená divoká a propojená se svými emocemi, protože ty jsou součástí toho proudu a jsou součástí taky dělohy. Jo, že to je esence dělohy je voda, element. Což znamená, když obejmeme všechny emoce jako ženy a naučíme se je přijímat, je nechat procházet tak, jak mají. Do téhle doby spousta žen žije zamrznutých uvnitř. Ta je jich jako plná. To všecko, co vlastně žena je, to je jako celý vesmír a celá příroda, to všecko je tady v tom těle.
A spousta žen ani netuší, že to všecko mají vlastně uvnitř a že si stačí rozpomenout. Dává to smysl. Je to, ano, ano, dává mi to smysl. A tam vlastně bych možná právě se zasoustředila na to luno. Protože kolikrát i si neuvědomujeme, co všechno v něm je. Jo, co tam je všechno uložené. A ty jsi právě krásně jakoby, otevřela ty emoce. A to vlastně to naše luno je i držitelem těch emocí. Je to tak? Celý naše tělo vlastně drží různý příběhy, emoce. A to luno a bříško celkově zpracovává. Že proto si říkáme jako emoční jedení, protože vlastně, když nechceme něco cítit, tak to zatlačíme zpátky dolů, například. Takže přesně to luno fyzicky, tam je spousta věcí a důležitá je právě ta energetická emoční část, že spousta žen žije odpojena od svatyně neboli vagíny a luna a netuší, že ta energie, ta síla a to všecko, co si kdy přáli, tak je schovaný právě tam. Mm-hmm. Takže takové, já říkám, jedno velké mystérium. Vlastně to naše luno. No a přitom je to propojení jako s tvořivou sílou světa, jo? Že to je velikánský dar být napojená na to úplně v jiném smyslu nebo systému toho. Já vím, že je velikánskou teďka v tom moderním našem světě, nebo když už je někdo trošku vědomý, nebo otevřený tomu, že je možný dělat věci jinak, tak si volí třeba dulu nebo domácí porod, což je propojený právě s dělohou, s lunem, s tím, že já jako žena si volím být jako v té jemnosti toho, že nejsem zastrčená do krabičky, do pokoje, i když třeba pro některé ženy to není jiná možnost, ale vědět, že tam je spousta možností toho, opravdu být napojená na instinkty, na tu hlubokou moudrost, která vede nejenom při porodu, ale při porodu dítěte, ale při porodu čehokoliv. Takže to a mrzí mě velice, že je to mystérium. Jako část mě, jako máme ženy z tajemství a druhá část je mě, přála bych si, abych to, co vím teďka, věděla, když mi bylo 15 nebo od malička, abych byla propojená s tady tou vědomostí vlastně, nejenom 15, od malička. Prostě kdyby mě moje mamka nebo kdyby my ženy, a to je tak, jak si to předáváme teďka, že se ta informace šíří a že si dáváme ten otisk toho, jak je to možný žít, tak já si opravdu vidím to, že my teďka, jako ty to předáváš svým klukům, protože i oni mají, i muži mají energetické luno. Jo, že to není jenom o ženách a že to je právě o té ženské esenci. Že ty, jak ty máš dvě děti, že jo, oba kluky, a oni tím, jak ty seš ve svý síle propojená, tak oni získávají otisk toho, jak žena je, jak žena vypadá, když je divoká, když je ve svý síle. A oni díky tomu budoucnu budou úplně v pohodě a budou podporovat právě svoje partnerky nebo celkově ženy ve svém okolí být jako ve svobodě. Takže to je úplně, my měníme vlastně to, jak svět vypadá teďka z toho tlačení a síly do jemnosti a poslouchání a tvoření. Tady bych chtěla právě potvrdit, že nám vlastně, jak jsem pracovala vlastně s Eliškou, tak poté, kdy jsem se právě zaměřila tu pozornost na to luno, tak cítím, že od té doby právě ta tvořivost se fakt otevřela. A není jenom tvořivost, dejme tomu projektu třeba, který teďka tvoříme, ale jsou to i jiné obzory. Tam přichází jiné nápady. Nikdy jsem nekreslila, začalo mě bavit kreslení a začíná se opravdu jakoby krásně uvolňovat a otvírat úplně jiné, když to řeknu,
věci, které mě baví konečně, které jsem nedělala. A za to prostě jenom, už jenom proto si myslím, že fakt je důležité to nějakým způsobem opravdu tohleto téma otevřít. A Eliško, jak vlastně s tím začít pracovat? Já když si jenom vzpomenu na tu dobu, kdy vlastně já jsem to nějak neřešila a byla jsem právě v tom domění dobře, tak mám, ty krásně říkáš, tu svatyni. Dobrý, fajn. A vím, že jsem ji prostě používala tak jako na ty, řeknu to úplně, na základní potřeby. Nějaká menstruace, tam mi tehdy taky nic moc neříkala. A byla jsem vlastně více v té mužské energii. A samozřejmě bylo to k sexuálnímu aktu. Jo. A vlastně to bylo všechno. Nikdy jsem nevěnovala pozornost, jako že bych se, když to řeknu, s ní povídala, navázala nějaký vztah. Vůbec mi to ani nepřišlo, proč bych to měla dělat. Jo, jako tam někdo něco řekne. Jo, pak v takovém vlastně jsem byla v módu, kdo mi tam bude co říkat, jo. Ale co mi to má, dneska... co mi ona má co říkat. A dneska si říkám jako zase už jinak, že nikdy nejsem sama. Jo. Takže vlastně jak začít, jak bys jako ženy navedla na tady tuhletu cestu? Já tady občas budu mávat rukama, protože mi tady lítají komáři, tak vidím na čele. Tak, to je velice, velice krásná otázka a je to, a tak jsem to měla úplně podobně, jo, že jsem byla profesionální atlet a opravdu jsem byla jako v tom soutěživým poli a věděla jsem, že je možný mnohem víc. A co se stalo je, že při jednom běhu takovýmhle atletickým z Benátek do Benátek, z Benátek českých do Benátek italských, tak jsem se počúrala. A tak jsem si říkala, ty brďo, mě 16 a kdy nikomu jsem to neřekla, nebo zaprvé jsem úplně velikananácká ostuda, protože je prostě nejkrásnější, že největší atleti jako celý školy, střední školy, tam byly a já tam jako úplně mokrá. Jsem předstírala jako, že nic a že to je pot. Tak nevím, kdo tomu jako mohu věřit. Ale zavedlo mě to na urogynekologii a kde mi řekli, že buď to dostanu prášky, anebo pokud prášky nepomůžou, tak půjdu na operaci, nebo kegelovy cviky teda, a když ani to, tak operace. 16. A já jsem si říkala, jak je to možný tohle, prostě to je úplně, jak je to možný. No a prášky, jako v 16. prostě začít polikat prášky. Konce života, tak to jsem si říkala, to teda ne. Kegelové cviky nic. A operace, jsem říkala, že to prostě, že to musí jít jinak. No a od té doby, a to byla vlastně ta první ukazatel toho, že na mě něco mluví, jo. A jakákoliv nemoc mi přijde, bo je jasný, že když tělo chce pozornost a my neslyšíme předtím, než už je to veliký, tak se právě to něco stane, jo, ten nemoc, anebo opakovaný záněty, že často infekce nebo endometrioza nebo cokoliv takovýhleho, tak jsou takový už jako stupeň toho, kdy to tělo mluví a říká, hele, je tam toho víc, na co se podívat dovnitř. A často jsou to věci, na které se podívat nechceme, protože tam byly ukrytý po 100 000 letí. A i před maminky, předky a tak dále, energeticky a emočně, to jsou právě ty jako naše nejtajnější komůrky, které ani my sami nechceme vidět a které my nechceme ukázat. A to je jako ten stud, jo, kterým se moc lidí nebaví, který stahuje vlastně stud,
Já jsem teďka jednou povídala, teďka měla jeden rozhovor, kdy jsem vysvětlovala rozdíl mezi studem a vinou. Jo, obě jsou to do škatulky, jako bychom to dali na víc, jako na to negativní, na tu negativní škálu. Jenže rozdíl v tom, když se za něco stydím, je, že já si to beru jako svoje. Že já jsem ta špatná, co to zklamala, a z toho plyne právě deprese. Takže spousta žen na antidepresivech, jo, taky úplně rychlý řešení. Tady máš antidepresivum a místo toho se podívat do toho, co to vlastně opravdu je, že to je ten stud a kde je, a vytáhnout to. A ten je často právě propojený se sexuální energií, která je v děloze, která je propojená se svatyní a která je propojená se zemí. Takže ten stud a to, že něco schováváme a schováváme sami sebe, je propojený s depresema, s pocitama úzkosti, s tím, že to všecko, vlastně všecko, co se děje, všechny nemoci, jsou na základě tady těch míst, na které se nechceme podívat. A tam mi právě chodí, že vlastně, kde se ta přetrhla ta niť toho, kdy my jsme si to právě předávali, jako právě ty ženy, ty moudrosti. A teďka vlastně generačně, nějaká už, nějakých pár generací, to vymizelo. A vlastně cítím, že jsme teďka v době, kdy ty rodové vlastně linie nějakým způsobem léčíme tím, že my jdeme tou jinou cestou. Jo. A co jsem tam vlastně chtěla říct? No, ano. Že vlastně to, jak nám to ty maminky nedokázaly předat, tak právě my, jak začínáme s tou sexualitou, objevováním v tom dětství, tak pak přesně se dostaneme do, nebo dostali jsme se třeba do situací, kdy to byla hanba. Si hrát, že? Nebo kultivovat aspoň jakoby, jak to máme dělat. Tak, aby jsme vlastně se necítili zahanbené. Jo. A tady právě tohle, jak jsi říkala, tak mi přijde, že hodně i vyvěrá. Takhle nejenom z našich životů, minulých a dalších traumat, tak i třeba, když se podíváme jenom do toho dětství, tak kolikrát tam je traumata právě. A hlavně u těch dívek neprojevovat se, že ne, jako seš moc, že jak někdy, jak jsme divoké, jo, tak nás prostě jako zatlačí. A to tam všechno je vlastně. A teď to jenom otevřít, že? Takže. A právě to otevření může být velikananánský. Tam může být ten strach toho právě jsem moc. A to je ta jako, co když mě to všechno sní, všechny ty emoce, nebo co když mě to pohltí. Jo, a to je ten impuls, že ono, ta bolest toho zůstat stejná musí být větší, než zůstat tam, kde jsem. Jo, že to vlastně ze sebe, že už to ani jak nejde. A to je takovej milník toho, že ženy se rozhodnou něco změnit. A co já, a co díky tobě i tady tomu projektu, který tvoříš, je začít ty brány otvírat předtím, než je toto jako už to jinak nejde, protože pak vlastně opravdu spousta žen je frustrovaných ve vztazích a jako, je to jako sněhová koule, která se nabaluje a která pak vypadá jako neuspokojený manželství a vztahy a život. A ty jsi tam ještě k tomu řekla to, jako kde se ta niť přetrhla. A mě to jako když se podíváme na kultury, které jsou propojené se zemí, jako na tradiční kultury v Africe, v Jižní Americe, ve Střední Americe a i v Evropě, jo, že
tady ty vědomosti pořád tam pulzujou a pořád teďka se dostávají víc na povrch. Jo? Takže to přetržení té nitky společností v minulosti těch našich všech, jako čím jsme si prošli jako společnost. A od křesťanství a tak dál, a tak dál. A i tam se najdou propojení s tím. A je to to odpojení, protože když je žena napojená tady na to, tak je plná síly. Tak pulzuje životem jako planeta, jako příroda. A tak je oživená i příroda. A my vracíme tady tím nejen život sami sobě, ale život právě 7 generací za náma, jak jedno přísloví praví, a 7 generací minimálně před náma. A je to taková ta velikanenánská touha žen rozdávat lásku. A když je ta láska propojená s napojením na svatyni, na luno, na zem, tak je moudrostí, hlubokou moudrostí, která zasevá semínka a život roste. Je to jako, no, zaléváme zahrady, lesy, přírodu, nás, život. Ta šťáva. Taková ta šťáva v nás. A to je přesně, že si řekneš o té ženě, ta žena má fakt jako v sobě šťávu. Jo. A já pod tím ještě mám skrytý jako třeba jenom ta radost ze života. Jo, taková opravdu čistá radost, co my ženy jsme taky hodně, bych řekla, ztratili a navracíme se k tomu a hledáme si i ty svoje vlastně role tady. Jako. A trošku to tady lámeme, teda divošsky. A já bych se teda zeptala, Eli, co bys doporučila těm ženám? Jo, ať nechci říct terapeuti, techniky, vím, že se dostává teďka do povědomí vajíčko hodně a hůlky. Takže možná z tvé zkušenosti jako poradit, navést a i možná nějakou tvoji cestu, nebo vlastně jak jsi se našla ty. Jako sulíknice a prostě rozběhni se v lese. Dobře. Jako úplně možná to pro některé ženy teďka tady, co poslouchají, zní bláznivě, ale zkus to. Jako jaký to je. Jaká volnost. No jasně, no. Jaká volnost je v tom najednou být nahatá a být v přírodě. A z toho pramení všecko, všechen zbytek, ale ono se, jako je super mít vajíčko, samozřejmě já to naprosto podporuji a učím a hůlku a pracovat s krystaly, ale to jako to nejhlubší napojení a být někde v paneláku, jo, to je takový paradox právě toho, že my si bereme tu přírodu v takových malých dávkách sebou, tam, kde jsme ji zastavili. Takže to nejkrásnější probuzení toho luna, toho propojení jako srdce svatyně, celého těla, otevření a ty zamrzlý energie. Jo, většinou je ta energie zamrzlá, což znamená, že se potřebuje probudit pohybem a tím jako cítit, protože ženská esence miluje smysly, dotknout se, cítit, což znamená, že když toho paneláku nebo města se ta žena vezme. Já bych, jsem taky zažila, prostě nasednout do auta, vzít se do přírody a svléknout se a rozběhnout se na hata. A dát si jako 20 minut. To úplně nejlíp celý den, ale chviličku, stačí chvilka a ten klik v mozku, který to udělá, tak je na celý život. Taky takhle právě trávím, no, v přírodě a samo mě to tam vždycky láká odhodit svršky a bejt tam právě, úplně jenom prostě bejt a člověk i cítí vlastně, jak to tam, ta energie i plyne, jako taková krásná.
napojit se vlastně na to luno matky. Lehnout se tam hlavou dolů. Je to jako nějaký potní chýše, když vylezeš, tak to taky spousta tradic je o tom jít zpátky do toho luna a vzpomenout si a znovu se narodit, protože my jako lidstvo i jako ženy pořád jsme v cyklu, v rytmu, znovu zrození, minimálně v podstatě každý den, ale v tom cyklu měsíčním, tak jednou za měsíc, že s menstruací procházíme obnovou a úmrtím, v podstatě znovu přerodem, znovu narozením. A to je to jít do toho luna, do tmy nebo do potní chýše. A když potní chýše vylezeš, tak vylezeš po čtyřech a lehneš prostě na zem, břichem na zemi. A opět moje nejoblíbenější je třeba ležet na pláži, na sluníčku a jenom plně dejchat do břicha a dejchat se zemí. A to se dá dělat i doma na trávě, to taky, když přijedu do Česka, tak u našich prostě si lehnu na trávu a jenom dejchám a stačí chvilička a tělo se samo harmonizuje zpátky. Krásný. A s tím mi teďka přichází vlastně i jako hojnost, protože proud sexuální energie, emocí a té vody je taky proud hojnosti, finanční, lásky, všeho. Protože jako příroda a sebehodnoty, sebevědomí, všecko je to společně propojené právě v napojení se na svatyni, na dělohu. A Eli, já bych se chtěla zeptat ze své praxe. Ty už máš, nechci říct, kolik už žen za sebou, takhle krásně aktivovaný. A vlastně tady pro ten program. Jestli jsi měla zkušenost s ženami, které vlastně chtěly počít dítě, jestli jsi narazila a nedařilo se jim, a jestli opravdu potom, kdy ta žena začne na sobě pracovat právě tady, jak jsme si povídali, no, jestli se tam uvolnilo, protože my kolikrát, jak už i v tom lůně jsou ty emoce, tak jsme stáhnutý, jak se bavíme o tom teďka, jsme stáhlí. Tak vlastně ani to vajíčko jako asi, jo, všechno je tam stuhlý a samovolně to krásně nejde ten proces. Takže jestli takový jsi měla případy jakoby těch maminek. A pak ještě jeden jsem se chtěla zeptat, a to je ta sexualita. Ať je to třeba po porodu. Jo, jestli jsi měla i klientky třeba po porodu. Jo, i třeba jak tady tohleto, taková jakoby docela i intimní, velice citlivá záležitost. Tak potom i ta chuť a ten apetit. Tak tu škálu žen, se kterou jsem měla možnost se potkat a spolupracovat, spolutvořit. Já tomu říkám spolutvoření, protože vždycky, když se potkají ženy spolu, kdokoliv, tak je to vždycky ta energie, která se tvoří mezi náma všema, že si navzájem vyměňujeme informace. Tak ta škála je veliká. A je to od žen, které měly sexuální traumata a chtěly počít, ale nemohly, protože by se ani nedovolili do sebe někoho pustit, aby vstoupil, protože ta svatyně byla tak stažená, že prostě to bylo veliký ne, jo? Že tak ten hluboký strach toho, že se to jako stane znova a prostě celé tělo bylo stažené v tom traumatu. A potom uvolnění toho těla skrz práce a napojování a vajíčko a krystaly a bytí v přírodě a tak dál, dechové techniky. Tak ženy otěhotněly, hlavně našly si partnera, měly úžasný milování a přišlo miminko. Tak třeba takovýhle příběhy. Nebo
endometriózu vyléčenou, záněty, jak jsme se už o tom bavili. Samozřejmě každá žena, každá duše má jiný tady účel na planetě a není to jako, hele, ty chci mít miminko, tak já proto udělám cokoliv. Tak vždycky tam, kam tě to vede, tak tam je to, to je to ono a možná tam třeba není to přesně to jako, to, že to miminko budeš mít, ale ty tam objevíš najednou svoji vlastní sílu a svoji misi. Jo, že to je jako puclík do skládačky toho životního potenciálu. Že třeba ta touha mít miminko je touhou propojit se sama sebou, se svojí pravdou, se svým lunem. A že to je často přichází zprávy vlastně v tom, protože taky channeluju Syriány a další bytosti, takže v tom, že když vidím, když pracuji se ženama, tak já tam vidím, když oni se otevřou, jako jsou kanálem světla, tak jsou tam dušičky, které jsou v zástupu a chtějí prostě do toho kanálu sem skočit. Jo, je to, chtějí prostě projít. Takže, ale často čekají, dokovať, jako ta žena, že oni jsou jako vybíraví, to přijde teďka. Jako dokovať prostě nebudeš žít, jako nebudeš v té svý síle a v tom, jako, jak to má vypadat, jak to mateřství má vypadat, jak ta přirozenost má vypadat, tak já do toho kanálu prostě neskočím, promiň. Jo, já si tam počkám. Na oni možná, no. Možná i chrání, jo, v tomhle. Když bude v té síle. No, nebo v tom, jako, že hele, já tady ten život, ta dušička vede vlastně tu mamku někam na tu cestu. A třeba, a je to, často je to volba toho, že možná to dítě budu mít, možná ne, a vlastně uvolnění se i do toho vědomí, jako co když to dítě mít nebudu? Aha, a uvolní se jako nějaký strach nebo něco, čeho jsem se držela, jako já musím mít dítě. Je to moje mise a bez dítěte nejsem nic. Jo, to často přichází jako program. Protože to bylo taky vlastně z minulosti, že to ženy byly vyráběčky miminek. A to je, to často se musí uvolnit tady ten program, aby vůbec ta děloha nebo celkově ta maminka to dítě plodila. A je to taky, je to mystérium, jako je to energetický, je to emoční, je to fyzický, takže pro každou ženu je to trošku jiný. Druhá otázka byla sexuální. Nebo ještě, já tě nechám. Tam je vůbec ta intimita, totiž Elí, kolikrát mi se dostáváme s ženama do kontaktu, ať už je to třeba miminko se jim nedaří, třeba tady tenhle ten, tak tam i ta sexualita trošku už jde do té spíše manuálnosti, než do té přirozenosti. Protože to období celkově i v těhotenství je velice citlivé a hodně i po porodu. Mě tam teďka přichází i to, že vlastně ta žena by se nejdříve měla opět zase spojit se svojí sexuální vlastně, že energií sama se sebou a vyhodnotit si to vlastně jako, jak to chce mít, jak to cítí. Vlastně tak, úplně, jako pro mě tady to úplně to to veliký, kdy to není jako z toho programu, že to dítě jako teďka musím mít a teďka je to ten další krok v životě a já jsem se vdala, tak teďka dítě, ale z toho místa já jsem sama plná v té plnosti a divokosti a radosti a užívám si života a teďka z toho místa já se rozhodnu společně s partnerem, že budeme mít miminko, nebo jo, že to je z té celistvosti nebo z toho síly, z té vnitřního propojení a vnitřní pravdy, místo toho manuálního poslouchání nebo postupu, jak by to mělo vypadat.
A je zaplnění se vlastně něčím jiným, něčeho, co nemám zpracovaný taky. Je někdy může být. A no. Což se znova objeví, jo? I když to miminko přinese radost, nebo často, že miminko je takový jako lepidlo ve vztahu. To taky jsem zažila u některých žen, že miminko mělo jako ty dva partnery propojit. Že žena jako nechtěla, že cítila, že ten muž někam utíká, tak to miminko je, přitáhnu si ho zpátky. Jo? A je to miminko, to řešení. A kde to je? Ono se to tam objeví znova. Znova a znova. Takže těch vrstev a to podívat se dovnitř, do té hloubky sama sebe, tak to je pro mě ta nejkrásnější a nejodvážnější cesta a nejkouzelnější, kterou žena, jakýkoliv člověk pro sebe může udělat. Krásný, Eli. Protože tak vidím, třeba ty víš, jak najednou tvoje děti mají tu volnost. A já si pamatuju, že když jsme spolu začali pracovat, tak si řekla, já nechci, aby moje děti jako byly v kleci, jako jsem byla já. A to je veliký. Je to veliký, je to hodně veliký, je to hodně silný zevnitř. Ale ano. A Eli, úplně na závěr, já bych jenom chtěla zmínit taky i tvoje úžasné teda programy, jestli mohu. Povídej. Já načtená spolu. Co všechno už víš? Ne. Tak já jsem vlastně prošla s tebou programem vlastně Amazonkou. Je to tak, Amazonkou a... Ženou, nebo jenom Amazonkou? Ne, já jsem šla jenom Amazonkou a vlastně společným mentoringem, tím holistickým. A takže máš vlastně Amazonku a smyslnou ženu. A teď nově ještě bohatou bohyni máš. A já možná bych se jenom chtěla zeptat, jestli by si chtěla stručně třeba jenom říci, co vlastně tak nějak tam možná je, na co se třeba těšit. Hele, úplně vím, já děkuju, že zmiňuješ. V jednoduchosti smyslná žena je o uvolnění a roztančení, rozproudění emocí. Právě z toho zamrznutí do té plnosti a do toho naučení se s emocema být a mít je, jako být za ně stoprocentně a za svůj život stoprocentně zodpovědná. Což je taky veliký krok. Ano. Stoupnout do té zodpovědnosti. Za všecko já jsem stoprocentně zodpovědná. Mám stoprocentní zodpovědnost za to, co jsem řekla, co jsem udělala, tadada. A v tom je právě jako ta být v kontaktu se svýma emocema, umět je nechat proudit a naučit se s nima být a co vlastně znamenají a jak to tělo je ukazuje, protože pro mě říkám, že smyslná žena je taková iniciace jako maiden, jak se to říká česky, ta první fáze menstruace. Pana? Pany. Že je to takový ten první krok toho, co jsme se nenaučili nikdy, bejt sami se sebou. A víš, jako když jsme dospívající, tak ty emoce jako vyběhnou a kam s nima. A proto jsou takhle všechny ty nespory nebo tak, co se děje. A takže to je takový ten první otevření, to i v té sexuální energii, že to není o penetraci, ale že to je o hlubokém poslouchání těla a uvolnění tady těch emocí, jak to může vypadat. A jemný propojování se svatyní. Potom Amazonka je hlubší práce, kdy už pracuje se s vajíčkem a v případě s hulkou a propojování
mužské, ženské energie v tom jako do té plné síly, já tomu říkám bojovnice srdce, která je propojená se svatyní a proudí skrz ní síla. A je ta tvořitelka svý reality v té plnosti magnetismu. A já vždycky, když se podívám na tebe, tak ty jsi mi takový jako milionový příklad ženy divoký, která se tak úžasně otevřela. No a ten tříměsíční 1-1 program, tak to je taková třešinka na dortu, kdy to je opravdu hluboká jízda v tom jako přímo zaměření, protože ty ostatní programy jsou skupinový. Smyslná žena úplně na nejnižší úrovni v tom, že si to jedeš sama, Amazonka, ještě pořád živě se mnou vedená a potom 1-1, kdy je to jako ten prostor, kdy je to nejen ta cesta toho objevování, co je uvnitř, ale taky hluboká energetická práce a taková jako úplně ta největší třešinka na dortu, kterou ty jsi ještě vlastně úplně nezažila, je pak ten channeling těch Sirianů a bytostí, který zase se propojuje všecko, všechny tady ty energie a to je pak program Bohatá bohyně, kdy tady to všecko je propojené zase z jiné strany, zpátky do hojnosti a je to specificky o penězích, protože často ženy si nedovolují sami do sebe investovat, dát si čas a to je i, to se objevuje, že jo, vůbec dám si prostor se tady podívat na tenhle úžasný projekt, který tvoříte, nebo dám si čas si skočit, vyběhnout do přírody, když se něco děje, jako kde si já dávám sebe na první místo a jak tady ty všechny programy spolu souvisí společně s financema, je bohatá bohyně, protože bohyně jsme my všichni. My všichni. Co umím. Děkuji, Eli. Moc děkuji. Já děkuju. Divokostin pár. Nebuď suchá buchta, najdi si svou náplň. Suchá buchta, najdi svou náplň. Hele, a to bychom mohli se o tom pobavit, protože spoustu lidí to velice, velice zneklidňuje. Tady ta hláška. Já ji miluju. To je to ono, že když vlastně ta, jak přišla tady ta nebuď suchá buchta, najdi svou náplň, jsme s Pandou Holek byli na jednom mým workshopu a potom, že jsme tam všichni vysmátí, tady v té energii rozprouděný, tak někdo něco zahlásil a my na to nebuď suchá buchta, najdi svou náplň. A tak se to tam jako vytvořilo z toho, z té komunity žen, který se probudili, který se napojili, který se aktivovali. Jo? Protože to nebuď suchá, buchta, najdi svou náplň, může znít i jako hanlivě. Nebo víš, když někdo cítí nebo není propojený s tou radostí ze života, z toho nebrat si sám sebe vážně, tak jako je to velice šťouchající věta. Mě to šťouchlo. Já říkám, já suchá teda rozhodně nechci bejt. Ano. A zároveň to má krásnou hloubku. Najdi si svoji náplň. Dívej se dovnitř. Takže je to takový, jako, že to má trošku tak jako pojď, udělej se sebou něco. Jako pošťouchnout to. Já přece nejsem suchá buchta, jo. Co to tady říkáš? A co teda, co tam je? Jo, to otázka toho, jako vyvstat tu otázku. Co tam teda mám? V tom těle, v té svatyni. Mám tam náplň a jaká ta náplň je? Protože ano. Každá žena má úplně jinou náplň a to je v tom to nejkrásnější. Přesně tak. Dneska úplně. Tak jo. Eliško, děkuju. Já děkuju. A všem ženám, který tady jsou, tak přeju krásný zbytek tady těch webinářů, rozhovorů, inspirací, motivací. Je to krásný, jsem moc vděčná za to, že tady spolu vytváříme takový prostor, za to, že ty jsi stoupla do té náplně.
a plně s tebou přetéká ta náplň dál a krásně takhle to teče. Vlastně dál sdílíš tu svoji esenci ženám. To je fakt, mě to úplně hřeje na svatyni, na srdci. Moc. Děkuju za to, že jsi, Pavli. Děkuju. Taky.